Zdravím všechny, jak jste v minulém videu viděli, rozhodili jsme si vzduchotechnický potrubí na půdě a teďka se budeme věnovat tomu, jak to zase poskládat zpátky, tak aby to bylo tak, jak mělo být, anebo naopak, aby jsme tomu ještě malinko pomohli, aby to bylo trošičku lepší. Tyhle klapky byly zaplacené, měly tam správně být, byla tam jedna, jenom tuhle, kterou vidíte, byla tam daná blbě, na zbytku potrubí byla buď to ta nejlevnější plastová, co existuje, anebo žádná. I přesto jsem se rozhodnul, že nakonec dělám takový malý zlepšení a použiju tyhle ty prachutěsní klapky. Z prostého důvodu, protože tady je malý magnet, tady je kovová hlavička šroubku a po dolehnutí vám to ještě přitáhne nejenom samotížně jako žaluzi, ale i tou magnetickou silou. U těch klapek, i když primárně nejsou špatný, tak prostě po 3 měsících můžete sami vidět, že odstávají. A další problém, na který jsem přišel, je ten, že ona, i když by přišel ten vzduch z potrubí z tohohle z toho směru a tu klapku by měl správně utěsnit tím svým tlakem, tak se tak nestane a ta klapka začne rezonovat. Jo. Prostě ta membrána tam začne dělat něco takovýhleho, jo, což není úplně dobře. Tohle je každopádně lepší řešení. Malinko nám to zvýší tlak potrubí, protože samozřejmě ten průřez není 100% průměrem té klapky, bohužel, ale zase je tady udělaná náběhová hrana, která nám ty podmínky trošičku zlepší a bude to výměnou za mnohem lepší těsnost. Minulý video s klapkama jsem posílal dodavateli stavby, který se mi po týdnu na to konto omluvil, reagoval na to tak, že to byla prostě chyba jednotlivce a jako řešení mi nabídnul, že buď toto přijedou předělat, dají tam tyhle ty klapky, které tam měly být. Já jsem říkal, že v tu chvíli jsem byl v takovém psychickém rozpoložení, že jsem to tam rozházel samozřejmě celý a udělám si to radši sám, než aby to přijel někdo udělat po druhý na nic. Tak mi přislíbili, že i přesto, že tyhle ty klapky jsou ještě o něco dražší než tady ty klasický, takže mi je zaplatí. Jo, všechny 3. Zatím tomu nemám důvod nevěřit, uvidíme, jak to dopadne. Tak, zdravím přátelé, namontovali jsme si klapku tam, kde má být, někam tady. Dali jsme tam tu prachotěsnou, jsme po dvojitém vyzkoušení, všechno funguje, klapka doléhá. Zde máme motor a tady jsme se rozhodli, že namontujeme ještě tlumič hluku. Není to vyloženě nutnost, ale zvukový komfort to určitě zvýší. U těch odtahových ventilátorů s tím hladkým bílým potrubím problém v tom, že vlastně ten hluk má tendenci putovat i proti směru proudění, to znamená směr odtahu je tam, ale hluk paradoxně jde i zpět. Proto mezi talířový ventil a motor se dá tlumič, my jsme zvolili flexibilní, protože pro nás byla pohodlnější montáž, i když je poměrně drahej. Ale prostě líp se s tím pracuje, a když jsem koukal na křivky útlumu v různých frekvenčních pásmech, tak to vypadalo poměrně dobře samozřejmě. Když by to nebyla domontáž, ale čistá montáž, tak jsem asi zvolil ten pevnej. A nebo na radu odborníka, co se zabývá vzduchotechnikou, bych celý potrubí udělal Sonoflexový. Nechal bych prostě ty hladký plastový pouze kolena. Udělal bych to z potrubí Sonoflex, který vlastně funguje taky částečně na útlum. Ale tohle ten Sono Ultra tlumič měl ty útlumy průřezem přes frekvenční pásma mnohem, mnohem větší. Zbývá zalepit, zaklopit vatou a jdeme pokračovat dál, jdeme pokračovat koupelnou.